Žijeme v době čtvrté průmyslové revoluce. Technologický vývoj jde mílovými kroky kupředu. Vznikají nové pracovní příležitosti a jiné naopak zanikají. Dokáže školství dostatečně rychle reagovat na tyto změny? Když se řekne revoluce, tak člověk si vzpomene, že to je o nějaké velké a poměrně rychlé změně. Vzdělání je ve školství věc naopak, která se hodně nemění a zároveň věc, která by měla člověku vydržet na celý život. Takže je tam vlastně trošku rozpor. A naše školství svým způsobem vlastně ani pořádně nevnímá, že se nějaká taková revoluce blíží a že lidé budou potřebovat do budoucna výrazně jiný mix, jinou kombinaci vzdělání, aby tu revoluci, která zasáhne jak život, tak práce, zvládli. Revoluce sebou také přináší nárůst objemu informací. Již dnes máme mnohonásobně více informací, než je lidský mozek za celý svůj život schopen pojmout. Současné vzdělávání však stále funguje na principu zapamatovávání si. Jak má tedy vypadat školství budoucnosti? Jaké dovednosti budeme potřebovat? Bude to spousta dovedností, například dále se učit. To je dovednost, která se nesnadno učí. A pak je to spousta věcí, které se týkají práce v týmech, způsoby řešení problémů, nikoliv naučení se nějakých daných kroků, ale i samostatná práce. O tom, že hledání informací je důležitá věc, už dneska ví každý, ale pořádání, vybírání informací, kombinování informací a kreativní vytváření nových znalostí a těch řešení, to jsou ty měkké dovednosti, samozřejmě mezi to patří jazyky, znalost těch obecných technologií. A zdá se, že vzdělání bude muset trvat ještě déle. Musíme si zvyknout, že prostě maturita nebude konec vzdělávání. Ale o to déle budou lidé pracovat a žít, to je zase potřeba říct. A co je možná nejdůležitější je, že to nepůjde zvládnout tím, že prostě ti starší nějak to doklepou v té profesi, kterou dělali, a ti mladí už se naučí tu novou věc, ale že se budou ti starší muset přeučit. Takže je to spousta věcí, které se dřív na školách někdy dokonce vůbec neučili. A ty školy na to budou muset vytvořit místo a mít tam učitele, kteří to umí učit. Abychom na změny, které sebou revoluce přinese, byli schopni reagovat, je nutné inovovat systém vzdělávání samotných učitelů. Důležitá bude schopnost přizpůsobovat výuku společenské poptávce. Modernizace školství bude vyžadovat, aby se rozmazala hranice mezi předměty. A oni ty věci spolu všechny souvisí a vlastně stále více. A ten moderní, efektivní způsob vzdělávání vlastně vyžaduje, aby učitel využíval všechny věci ze všech předmětů, i v té matematice, aby používal jazyk, i v těch přírodních vědách, aby používal matematiku a jazyky. Ale to je mnohem těžší, než být specialista, být chemik, nebo fyzik, nebo češtinář a soustředit se na ten svůj úzký obor. Od těch učitelů to vyžaduje mnohem větší rozhled a taky vysokou míru spolupráce mezi učiteli. Ale bohužel zatím to vypadá, že dost promrháváme tu šanci. Platy zůstávají extrémně nízké v České republice. Příprava na učitelských pedagogických oborech do velké míry zůstává ve vleku těch původních metod. Takže si zaděláváme do budoucna na velký problém.